Dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer, nevím, kdy na tohle video koukáte, tak jako tak jsem tady a mám tady pro vás připravený další videočlánek. Dneska budeme zakládat webové stránky. Takže pokud jste teďka přímo na mém článku, jak vytvořit web zdarma, pěkný a snadno spravovatelný, a nebo jste jenom na YouTube, tak klikněte na odkaz buď to na konci článku, a nebo pod videem. No a díky tomuto odkazu se dostáváme přímo na stránky společnosti Webnote, kde hned v prvním řádku napíšeme název webu, potom zadáme nějaký kontaktní e-mail, kam přijde heslo a potvrzení o registraci do systému. Zadáme si heslo pro přístup a dáme registrovat a vytvořit nový web. Jsme v první fázi průvodce registrací a nyní si vybíráme, jestli chceme osobní stránky, firemní stránky anebo e-shop. Jaký je v tom rozdíl? U osobních stránek můžete počítat s tím, že tam budete mít většinu těch funkcí, které budete chtít, zdarma. Je to pro prezentaci vaší osoby, ať už formou blogu, nebo klidně tady může být i firemní prezentace. Ano, to není jakoby zakázané, ale jde o to, že u té firmní máte zase trošičku jiné možnosti, například co do množství šablon, ale tam už je potom hodně věcí spoplatněných. Stejně tak e-shop. A pro e-shop bych rozhodně nevolil tuhle variantu přes Webnote. Ano, teďka jdeme hlavně pro jednoduché, pěkné, účelné stránky. Takže volíme osobní stránky. Vidíte, dole se nám hnedka rozbalilo jméno projektu, takže necháme můj web zdarma. Slogan si vymyslíme, schutí do toho. A to je všechno. Jazyk prezentace necháme češtinu a pokračujeme. Teď jste v kroku 2, kde si můžete vybrat různé šablony. Je jich tady opravdu spousta. Jak vidíte, a všechny jsou vám teďka k dispozici. 20 stránek šablon. Takže pojďme si nějakou vybrat. No tohle je krásná, modrá. Bereme hnedka všema 10. Pokračovat. Teď už můžete v tomhle kroku zvolit, které už jakoby předem vytvořené záložky, to znamená jako třeba úvod, o nás, kontakty a podobně, budete chtít mít na stránkách. My samozřejmě potom s nimi můžeme pracovat, můžeme si jakkoliv upravit, přejmenovat a jde o to, že už teďka si můžeme vlastně nahrát web, kde bude něco připraveného, nebude to jenom úplně prázdná prezentace. Samozřejmě já bych to radši udělal tak, abyste si rovnou všechno potom zkusili vytvořit sami, abyste tomu správně rozuměli a nic vám nedělalo problém. Takže my budeme chtít naprosto čisté stránky. Nic si tam teďka dávat nebudeme. Dáme dokončit registraci. A zase chviličku počkáme. Někdo díl, někdo míň, mně to moc dlouho netrvalo. No, koukněte se na to. Není to paráda, už tady máme hnedka já teda nějakýho Kutila Tima nahoře, Taylora. No, super. Hnedka se teda do toho pustíme. V tuhle chvíli jsme na úvodní stránce. Jak to poznáte, tady mám třeba já zobrazenou záložku, která je žlutě podbarvená. Vidíte všude tady napsáno vítejte na našem webu. Nějaký úvodní text obecný. No, aby jsme se hnedka pustili do práce, takže podívejme se tady na vrchní lištu a s tou vy budete nejčastěji pracovat. Takže jako první můžeme si tady kliknout na nový a můžeme vytvořit stránku, článek anebo záznam do katalogu. Co to všechno znamená? Tak, já kliknu přímo tady na ten obrázek nová stránka a hnedka vyberu nějaký název první stránky. Takže to by mohlo být třeba co? Jako první bychom třeba chtěli nějaké informace o nás. Proč ne? Aby lidi věděli, kdo vlastně vůbec jsme, nebo kdo vůbec jste. Takže o nás. Nadřazená stránka.
To znamená, když já bych dal teďka, že nadřazená stránka je úvod, můžu si na ten řádek kliknout a vybrat si, kam bych ji zařadil. Tak, když já vyberu úvod, tak to znamená, že tato stránka se bude nacházet pod úvodní stránkou. Šablona, ta nám znázorňuje hlavně to, co bude obsahem té stránky. Jak vidíte, může to být běžná stránka. To znamená, můžete si tam napsat nebo vložit cokoliv chcete. Můžou tam být obrázky, může tam být text, video, je to jedno. Ve výpisu článků už jste limitovaní, protože v téhle stránce by byl výpis jednotlivých článků, které vy budete psát. To znamená super třeba, pokud by tohle měl být blog, ale ne pro stránku o nás. Katalog. Katalog vás hnedka napadne něco, v čem můžete listovat, kde jsou třeba produkty, je to tak? Nebo katalog třeba nějakého, katalog firem, nebo katalog, já nevím, nějakých vašich známých kontaktů. Prostě výpis něčeho. Otázky a odpovědi, tak to je obecně prostě záložka sama o sobě, která se tak vyloženě i může jmenovat, nepotřebujeme. Fotogalerie, taky asi není co probírat, co vysvětlovat, tady prostě bude nějaká databáze fotek a kontaktujte nás zrovna tak. Název třeba může být kontakty, nebo volejte, pište a potom tady bude tedy nějaký kontaktní formulář. Bude tam nějaký text, dáme tam třeba nějaké fotky, tak si vybereme běžnou stránku a dáváme uložit. Tak, v tuhle chvíli vidíte, že tady máme záložku úvod, první stránka a o nás druhá stránka zatím prázdná. Tak, přejdeme si, aby jsme se podívali. Další záložka je přejít na. Tady vidíte vždycky obsah všech stránek, které máte v tuhle chvíli vytvořené. Takže my jsme měli, už když jsme se přihlásili, tak tu byl vytvořený úvod a pak jsme vytvořili my sami stránku o nás. Tady můžete vidět systémové stránky a ty obsahují informace, které většinou nebudete muset používat, protože pro běžný chod stránek jsou pro vás jakoby nepotřebné. Nemusíte s nimi nějakým způsobem pracovat. Tak, kliknu na stranu, aby nám zase ta záložka zmizela. Nějak se jí nechce. Je to. Máme tady tlačítko publikovat. Publikovat znamená, že veškeré změny, které vy provedete v tuhle chvíli, tak se provedou pouze ve vaší administraci. To znamená, člověk, který přijde potom na vaše stránky, tak neuvidí všechno, pokud vy nebudete chtít. Já jsem například, jak jste viděli, s vámi tady založil záložku o nás. Novou stránku. Ano. A dokud já nedám publikovat zde, nebo tady jste si možná všimli, že nám vyjela taková lišta, tak do té doby se nám změny na stránkách neprojeví. Ano, když někdo přijde na web, tak je tam prostě neuvidí. Můžeme si to ukázat, že vám nelžu. Takže na úvod dáme publikovat, zavřeme a teď dáme zobrazit a publikovaná verze. Tak, jak vidíte, je tady pouze ta stránka úvod a takhle bude vypadat vaše doména, pokud si potom nezaregistrujete jinou. Doména je tady ano, tady název v tom řádku. Proč je tady 6? Možná vás napadne, tak jenom v rychlosti vám řeknu, že je to z toho důvodu, že už třeba někdo prostě můj web zdarma měl takhle založenou doménu a nám to tam prostě dalo 6. Už jsme vlastně 6 v pořadí. Tak, pojďme zpět a podívejme se na stránku o nás, která ještě nebyla publikovaná a dejme zobrazit a pracovní verze. A vidíte, tady tu stránku máte. Překliknu si nahoře na ostrou. Tady ta stránka není. Takže můžete vidět pracovní verze. Zobrazuje to, jak může ten web potom vypadat, když dáte publikovat a publikovaná zobrazuje jeho současnou podobu pro uživatele, kteří na něj přijdou. Doufám, že všechno jasné, takže já tedy publikovanou i pracovní verzi zavírám a tuto nechávám stále nepublikovanou. Další věc, kterou tady máme, vzhled stránky. Výborná věc. Teď můžete vidět, že je tady takové prázdné okýnko šedé.
Když si kliknete na ten trojúhelníček dole, tak se vám rozroluje nabídka a v ní vidíte, jak se může poskládat obsah té stránky, který vy budete mít. Jelikož jsme teďka v záložce o nás, tak jsme říkali, že tady bude nějaký text a fotky. Takže můžeme to udělat například tak, že si vybereme tuto možnost. Vidíte, v pravé straně se nám teďka udělal takový prázdný panel a ten prostřední se nám trochu zúžil. Tak, k tomu se samozřejmě dostaneme. My budeme pokračovat teďka dál v tom sloupci a podíváme se na další tlačítka. Tlačítko odstranit. Klidně si zkuste kliknout, nemusíte se ještě bát. Dám odstranit. A dotaz zní, jestli chci odstranit stránku, což znamená, že bych opravdu celou tu složku, dejte prosím zrušit nebo křížek, celou tu složku nebo stránku o nás smazal. Nemám zájem, ano. Co dělá tohle tlačítko? Vlastnosti. Tak, tohle je důležité především pro vyhledávače, jako je Seznam, Google, Atlas a další. V nastavení tohoto můžete změnit informace o stránkách, které uvidí lidé, kteří potom vyhledávali informace o vašem webu, ale neznali by jeho název. Vy budete mít třeba stránky, nevím, třeba o koních, chováte koně. A napíšete si článek, který bude mít téma, jak se starat o koně. Může být? Nevím, koně nemám. Takže to je jenom příklad. No a jestliže já nebudu vědět, že máte web milujukoně.cz, tak si na seznamu zadám jenom, jak chovat koně. No a jestliže vy budete mít správně vyplněné tyto údaje o stránce, tak je mnohem větší pravděpodobnost, že vás ten uživatel najde. To znamená, název stránky je o nás. Identifikátor, to znamená, jak bude vypadat vlastně ta koncovka za lomítkem v názvu vašich stránek. Vidíte? To je toto. To je identifikátor. O nás, o nás. Už sem nepíšete ta lomítka, ani diakritiku, jenom takhle stručně, jasně. Ukážeme si i na dalším případu. Nadřazená stránka je úvod, v pořádku, titulek. Titulek bude vlastně jakýsi nadpis té stránky, ale ten bude vidět jenom ve vyhledávačích. Ano, neuvidíte ho ani vy, ani uživatelé na stránkách přímo na webu. Takže, co by mohlo být titulkem stránky o nás? Můžeme napsat klidně opět o nás a dáme ještě lomítko vše, co by vás mohlo zajímat. Tak, klíčová slova. Klíčová slova by měla vystihovat opravdu jenom ty nejzávažnější, nejlepší, nejvýznamnější, nebo jak to pojmenovat, prostě klíčová slova, která vystihují obsah té vaší stránky. Takže nebudu tam psát kontakty, ano, protože ty budou zase třeba v jiné stránce. Je tady prostě hlavně info o nás. Hotovo. Bez tak nikdo nebude hledat stránku, která se jmenuje o nás ve vyhledávači. Bude hledat něco konkrétního, tohle ho bude zajímat až v případě, že bude přímo na stránce. Popis, nebudeme teďka asi nic moc vymýšlet, klidně tam já teďka skopíruji jenom ten titulek, ale jinak byste se v popisu měli vejít do nějakých zhruba 250 znaků. Ano, jako když píšete SMS zprávu, tak by tam mělo být zhruba 250 znaků, aby měl ten vyhledávač jako Seznam Google a dostatek prostoru ten text zobrazit. Další máme zobrazení stránek. Zobrazovat v menu ano, ne. Ukážeme si za chviličku hnedka v praxi, zobrazovat v mapě stránek. Nechávejte ano, je to vlastně opět pro vyhledávače, pro roboty, kteří navštěvují vaše stránky a zaznamenávají informace o nich do svých vyhledávačů, takže necháme. Štítky, tagy. Co to znamená? Do tohohle okýnka vy můžete napsat právě zase třeba informace o nás. My, když sem potom napíšeme u článku o koních, právě například slovo jak chovat koně, frázi jak chovat koně, no tak ti uživatelé si všimnou, že nejvíce obsahu toho webu je s těmito slovy, jak chovat koně. Tak si na to kliknou
a zobrazí se jim potom všechny články, všechny stránky, celý obsah stránek, který obsahuje tyto štítky. To znamená například, jak chovat koně. Tak já dám teďka OK. No a když se podíváme znovu na vlastnosti, vidíte, že na stránkách se v tuhle chvíli nic nezměnilo, takže dáme znovu vlastnosti a ukážu vám, co se stane, když dám nezobrazovat v menu. A dáme OK. A vidíte, tady byla záložka o nás, už tady není. Takže pokud nechcete, aby v tom menu, tady v té liště, nebo podle toho, kde vy ji máte, se zobrazovala, tak stačí, když ji prostě dáte ne. Ale my chceme, aby tam byla, takže dáme ano. A je tam. Super. Jedeme dál. Zabezpečení. Zabezpečení je bohužel prémiová služba. Pokud byste ji chtěli využívat, tak je potřeba si zaplatit vlastně částku od 49 korun za měsíc. Podle toho samozřejmě, jestliže pro vás ty stránky potom budou nějakým způsobem výdělečné, tak si myslím, že 50 korun na měsíc není zrovna moc, ale jestliže to nepotřebujete, tak není nutné si to registrovat. A jdeme už trošičku tvořit obsah. Ano? Tady máme formátovaný text. Jak vidíte, je to tady v té kategorii obsah. S tímto se dá pracovat různě. Například můžete pouze kliknout a držet a jenom přetáhneme do místa, kam chceme ten text vložit. Takže já ho chci dát například sem. A pouštím. A vidíte, mám tady prostě teďka možnost přidat si text. Takže klikneme dvakrát. Nebo tady zavřu a stačí dát jenom jednou klik, upravit text. A zde můžeme psát. Super. Aby jsme nemuseli zase něco tvořit, tak já skopíruji z úvodního článku, který jsem měl tady, nějaké informace, skopíruji a vložím je sem. Tak a teď si všimněte, já jsem to udělal přes klávesovou zkratku Ctrl+C, což je kopírování, a Ctrl+V. A když dám teďka uložit, tak se mi skopírovalo i to pozadí textu. A to se mi teda vůbec nelíbí. Takže já dám upravit text, dám Ctrl+A, to je označit vše, pak dám Ctrl+X, což je výjmout vše. Tyto zkratky nemusíte umět, ale mohly by se vám hodit. Tak, první tlačítko je vložit, a když ho použijeme, tak tam vložíme stejnou podobu, jako jsme měli teďka, což nechceme. Další je vložit jako čistý text. A to je přesně vončo. Takže klikneme si do textového pole, dáme Ctrl+V, čímž vložíme ten náš skopírovaný text a dáme OK. A je to tady. A je to tady, takže už si s tím jdeme trošičku pohrát. První co, jak vidíte, je tady možnost nastavit si formát textu. V tomhle zrovna jsou různé druhy nadpisů. Aby se nám neudělal nadpis z celého textu, což se stane, jestliže nebude odřádkováno mezi jednotlivými řádky. Zkusíme si ukázat. Když si kliknu do prvního, že bych ho chtěl nastavit nadpisem 1, tak se to zrovna povedlo. Když si kliknu tady do toho řádku a dám nadpis 2, tak vidíte, že se do nadpisu 2 dal celý ten text, protože tady nebyly udělané řádky Enterem. Tak, dostaneme se o krok zpět. A to pomocí tohoto tlačítka. Jdeme to trošičku tedy dát do pořádku. Upravíme, tady to necháme. Tady si dám delete, aby se dostal na konec řádku a dám enter. Tím jsem zařádkoval a ještě se mi bude chtít s tím textem trošičku pracovat. Takže já mu dám třeba tady odrážky. Tak a je tam odrážka. A chci to mít pro všechny ty body, jako to bylo na mém webu. Takže zase na konec toho řádku si dám delete a enter. A takhle pojedu, abych měl všechny krásně v odrážkách. A je to. Takhle se mi to líbí. Hnedka bych si chtěl ještě něco zvýraznit, dát si třeba tučně, ať si to projedeme. Takže dáme webové stránky a vyberu si tučné. Máme je tučně. To samé uděláme
žádný problém a dáme kurzivou. No a tady, ať nám to odsýpá, podtrženě. Vidíte? Super. Žádný problém. Teď si chceme třeba tohle zařádkovat na střed, takže označíme, anebo můžeme kliknout klidně jenom do řádku a dáme si zarovnat na střed. A máme to. Nic složitého. Teď jsem se například rozhodl, ale že mně se nelíbí, aby jsme vlastně ten text měli v těch odrážkách. Já bych tam chtěl spíš čísla. Takže kliknu znovu na odrážky, jsou pryč a vyberu si čísla. Tak, to se mi líbí. Další možnost, tohle znamená vložit odkaz. No a aby nám to tedy odsýpalo, tak vložíme odkaz na internetové stránky. Označil jsem si text, který budu chtít pododkázat. Kliknu si na odkaz a budu chtít odkazovat, jak vidíte, buď to můžu někam tady na svých stránkách, na článek, záznam, soubor, obrázek, anebo úplně někam mimo web. Takže já dám třeba na www.google.com. Tak, tady když si dám tu možnost, tak se mi otevře stránka v novém okně. Dáme vložit, hnedka si ukážeme. Tak, dali jsme vložit, vidíte, máme hnedka takhle podbarvené, odkaz se nám vložil a ještě jsme si řekli, že tam dáme nějaký obrázek. A ten bychom mohli dát třeba tady dolů pod tu větičku šlo by o video, kde se naučíš. Tak a dáme tedy vložit obrázek. Vidíte, tady zatím žádné obrázky nejsou, žádné jsme tam totiž nevložili, takže dáme chcete nahrát obrázky a my chceme. No a já si tady vyberu jakýkoliv tady prostě co mám, třeba je to úplně jedno. A je tam. Bylo to na vás moc rychle? Dobře. Smažu. Pomocí tlačítka jenom backspace, šipku zpět jakoby. A dám znovu vložit obrázek. Tím, že se vložil, jenom jsem ho vybral, tak teď na něj jenom kliknu, anebo si ho označím a dám vložit. A je tady. Ano, nic složitého. Naprosto jednoduché. Dáme uložit. No a v tuhle chvíli tady můžete vidět, že ten text se nám nezobrazuje celý. A to je s prominutím tak trošku na prd. Hnedka se podíváme, jestli třeba není problém jenom na zobrazení stránek tady v administraci. Uděláme to jednoduše, jak to zjistit. Dáme si zobrazit a pracovní verze. A vidíte, na pracovní verzi se nám to zobrazuje. Takže je to v pořádku, žádný nedostatek to nemá, jenom se nám v administraci prostě tady nezobrazuje úplně vše. Což nevadí. Hlavní je, že se nám to bude zobrazovat potom na stránkách. A stránka bude vypadat takto. Jak víte, část textu jsme pododkázali. A já jsem řekl, že se vám při prokliku otevře v novém okně. Pojďme si ukázat, najedeme si tady na ten text, který jsme pododkázali a klikneme na něho. A vidíte, otevřela se nám nová stránka, jak jsme zadali google.cz. Takže zavřeme naši pracovní verzi a jsme zpět na stránce o nás. Teď máte možnost si například kromě textu vložit anketu, fotogalerii, nějaký formulář, klikneme si a vidíte, můžete vytvořit prázdný nebo vyloženě už nějaký předvyplněný, kontaktujte nás, registrace zasílání novinek anebo přihlášení na nějakou akci. Opravdu těch možností na to, že to nemusíte mít placené, je tady hodně. Pak můžete vkládat nějaké články, katalogy a nebo další obsah. Je ho tady spousta. Tak, v rychlosti si tedy ukážeme ještě další možnosti, které tady máte. A uděláme si například stránku novou, dáme si nový, dáme stránka a bude se jmenovat vyloženě anketa. Proč ne? A bude to nadřazená stránka. Úvod, běžná stránka, v pořádku. Dáme uložit. Vidíte? Nová stránka, anketa.
A hned si tam tu anketu dáme. Takže jak jsme to říkali, kliknout, držet a táhnout. Takhle ji sem hezky vložíme. A hned se nám otevřelo okno na první otázku, kterou bychom chtěli položit. Takže takové neobvyklé, neotřelé. Jak se vám líbí náš web? A dáme ano, ne. A ještě si přidáme další odpověď. Jde to. A dáme OK. A anketa byla vytvořena. Teď si řeknete, no jo, ale já tady mám jednou anketa, po druhý anketa. Tak co s tím? No dobře, no tak tahle se nám se moc nelíbí, tak dáme tady nahoře odstranit obsahový blok. A OK. No a je to, voilà. Zbyla nám tady jenom ta, kterou jsme potřebovali. A hnedka si tady dáme jedno hezké hodnocení. Ano, líbí se nám web. No jak to bude vypadat přímo na stránkách? Dáme zobrazit a pracovní verze. A je to tady nádherná anketa, líbí, všem se to strašně líbí. A i kutil. Zavřeme. Uděláme si další stránku, nový stránka a dáme fotogalerie. Ano. A název, proč ne? Fotogalerie. Proč vymýšlet něco složitého, když je to jednoduché? Tak, máme. Teď hnedka tady můžete vidět, že v nadpisu nebo nad nadpisem je správa fotek. Takže já si dám správa fotek. Dáte nahrát fotky a vybíráte. A dám otevřít. A nahráli se mi tam 3 fotky. A je to. A dám zavřít. A jsou tady. 1, 2, 3. S fotogalerií se dá potom dělat ještě krásná věc. Pojďme na nastavení. A teď vidíte, tady je typ zobrazení moderní lightbox. Můžete si ho tam nechat, ale abyste poznali, jaká je jakoby hlavní výhoda toho, že tam je lightbox, tak si tam dáme trošku víc fotek. Takže dáme správu fotek. Dáme nahrát obrázky a ještě si tady něco vybereme a otevřít. 1, 2, 3. Jsou tam. No a teďka, když se podíváme, dáme si zobrazit pracovní verze. Tak. Já teďka nebudu tu pracovní verzi zavírat. Přepnu se jenom zpátky do okna, kde máme náš admin. Pojďme se teďka podívat na nastavení a to typ zobrazení. Teď máme Lightbox, ano? Tak, Lightbox znamená, že když si kliknu třeba na jednu z těch vybraných fotografií, třeba na tuhle, tak mám všechno pozadí tmavé a dole vidím další fotky, které si můžu prohlížet. Takže kliknu třeba na další, ano, anebo tady tou šipkou, ještě jednu. A takhle vypadá to prohlížení. Je to docela hezký, moderní. Dáme zavřít. A teď se přepnu do administrace, nastavení fotogalerie a místo moderního Lightboxu dám klasické a dám OK. Opět přepneme na pracovní verzi. Ctrl F5 všem již známe. Tady se nám podoba nemění, ale když kliknu teď na fotku, tak vidíte, že to zobrazení vypadá jinak. Můžu dát zase následující, ale nevidím nikde už ten menší seznam fotek, takže nevím, co bude následovat, ale můžu třeba tady takhle spustit prezentaci a fotky se mi budou sami pomalu přehrávat. Už mě to nebaví, vypnu si ji takhle, hotovo. To byla fotogalerie. Ano? Koukneme zpátky. Formuláře. Tady už je to trošičku náročnější. Dejme tomu, že bychom chtěli udělat stránku, kde by nás mohl právě někdo kontaktovat, na něco se zeptat a nebudeme dělat vloženě stránku kontakty a uděláme si stránku trošičku nějakou jinou a dáme zeptejte se nás. Tak, nadřazená stránka, opět úvod. A já vám ukážu, co se stane, když dáme kontaktujte nás. Dáme uložit.
No a stránka vypadá takto. Jmenuje se Zeptejte se nás. A tady hnedka v nadpisu potom je Kontaktujte nás. Ano. Dáme si třeba upravit jenom formulář a místo Kontaktujte nás, já si tam prostě napíšu Ptejte se na co chcete. A dám uložit. Ano? A vypadá to už takto. A nebo si řeknu, že prostě tenhle formulář se mi nelíbí, chci si udělat vlastní. Takže já ho křížkem opět odstraním. OK. No a tady si formulář kliknu a přetáhnu dolů. A vidíte, můžu si všechno vyplňovat naprosto sám. Můžu si vybrat, co chci. Název formuláře, blablabla, nějaký popis, blablabla. A teď se můžu dát. Zase kliknu a držím krátký text. Můžu si dát dlouhý text. Můžu si dát výběr z několika možností. Ty možnosti si můžu přejmenovat. Nebude tady první volba, bude tady jednička, místo druhé volby bude dvojka, trojka, nebo tady může být kuřecí stehínka, kuřecí křídílka, vepřová kýta, je to úplně jedno. Záleží na tom, na co to budete potřebovat. Můžete kromě výběru z více možností tak dát, že si můžete vybrat několik najednou. Mohli by vybrat všechny 3, nejenom jednu. Rozumíme si? Nebo výběr ze seznamu. Tady kliknou a rozbílí se jim nabídka. Těch možností je tady spousta. Bohužel nahrát soubor nebo e-mail, to se můžete podívat. Aktivovaná služba a aktivovaná. Ano, na tyhle poslední 3 je potřeba, abyste měli aktivované služby placené, to znamená těch 49 Kč na měsíc. Ale myslím, že se úplně bez problémů obejdete i bez nich. Jestliže si místo tady vlastně krátký text, můžete si sem napsat třeba e-mail a budete chtít, aby vám ho sem prostě zadali, takže oni sem napíšou e-mail. Nemusíte si sem dávat vyloženě tuhle tu kolonku. Žádný problém, všechno se dá přece trošičku obejít. No a dám si uložit. A dotazník je tady. Šup, tady vyplnit, tady odeslat a přijde vám zpráva o vyplněném dotazníku. Tady můžete vidět takové zajímavé kolečko, klikneme si na něj a to vám zobrazuje, kam se odešle formulář a jaká bude akce po tom, co bude odeslaný dotazník. Může být zobrazený text, který vy si sem napíšete, anebo můžete toho zákazníka nebo uživatele přestěhovat, přesměrovat na jinou stránku a zadáte jenom kam. Třeba fotogalerie. Záleží na vás, kam ho budete chtít nasměrovat nebo jakou odpověď mu budete chtít dát. A teď si ukážeme, co se stane, když bychom se podívali ne na pracovní, ale na publikovanou verzi. Všimněte si, teďka zůstanu takhle aspoň pro vás na ukázku na stránce Zeptejte se nás a dám publikovat. Ano. A teď dáme zobrazit a publikovaná verze. Vidíte? Publikovat jsme dali na začátku, na úvod a potom až teď na stránku Zeptejte se nás. Jenom tyhle 2 stránky, pokud někdo přijde na váš web, uvidí. Všechny ostatní, podívejme se, fotogalerie, vidíte, pořád nám tady svítí publikovat. Není publikovaná. Anketa, není publikovaná. Takže dokud vy je nedáte publikovat, můžete si s nimi dělat jakékoliv úpravy, nemusíte se bát toho, že někdo uvidí a bude tam něco špatně. Něco, co jste ještě nestihli dodělat, přepsat, nebo cokoliv. Takže zase dám anketa a dám třeba tady publikovat. Zavřu, jdu na stránky, publikovaná verze, Ctrl F5, obnovím obsah a je tu anketa. Všechno takhle naprosto jednoduše, rychle a úplně bez problému. A pokud byste sem chtěli vložit například odkaz na vaše stránky Facebooku, což nejspíš budete chtít, takže dáte ostatní. Budete chtít vložit ne interní obsah, ale sociální sítě. A například Lightbox. Takže, nevím, jestli jsem neřekl light, má to být rozhodně like. Kliknu, držím a táhnu a dám si ho sem.
tady zadáte odkaz na vaši facebookovou stránku. Takže www.facebook.com a třeba dáme to tady podle jejich vzoru webnode.cz. Chcete zobrazovat příspěvky na zdi, chcete tam mít profilové obrázky vašich lajkerů, chcete mít barevné schéma, světlé, tmavé, zarovnání dáme třeba doleva a šířku dáme jenom malou. OK. No a už to tady je. Vidíte? Po levé straně, kam jsme ho vložili, tak všichni fanoušci Webnodu, 21,5 tisíce, to je kotel. No a posunul se nám kontakt trošku dolů. A dáme si třeba nastavení a zkusíme si změnit barvu ze světlé na tmavou. OK. Rozdíl jako Brno, že jo? Tak, dáme publikovat, aby se nám změna projevila. A dáme zobrazit a publikovaná verze. A je to tady. Šup. Webnote jak vyšitej. Zavřu a podíváme se na posledních pár věcí, které byste mohli potřebovat. Tak, další z nich jsou soubory. V téhle složce si můžete nahrát cokoliv chcete a odkazovat potom na ty soubory nebo nabídnout je ke stažení na vašich stránkách. Takže můžete, jako když děláte fotografie, zase dáte nahrát nové soubory, vyberete si, které chcete ze svého počítače nahrát a pak dáte jenom zavřít. Když na ně budete chtít odkázat, tak si vyberete zase třeba například tady v textu, dám si upravit text, tady si vyberu si zarovnání a dám vložit a dám soubor, protože já budu chtít odkazovat na soubor. Takže si dám potom třeba nahrát, tady nějaký obrázek, označím si ho a dám vložit. Ano, a dal jsem odkaz na obrázek. Takže když dám teďka uložit, dám publikovat, zavřu a dám si zobrazit, publikovaná verze. A podívejte se, co se stane, když kliknu na zarovnání. Otevře se mi obrázek, který jsem si prostě nahrál, že chci, aby odkazoval, pokud já kliknu na zarovnání. Doufám, že je to pro vás takhle jednoduché pochopit. To samé můžete mít tady, když tady budete vkládat jenom obrázky, tady můžou být jakékoliv soubory, takže aby nás to nemátlo, tak já tenhle odstraním, OK, zavřu stránku, k textu odeberu ten odkaz, takže to smažeme, dopíšeme text, který jsme museli smazat a dáme uložit. Publikujeme. Hotovo. No, možná jste se po čase rozmysleli, že se vám nelíbí ta modrá. Co říkáte, je to takový studený prostě, jak psí čumák, že jo? No tak si dám šablona a šablona webu. A heleme se. Tady už rovnou vidíme, které šablony máme k dispozici a můžeme si je změnit. Opět, tam, kde vidíte premium, správně už tušíte, že na to budete potřebovat ty aktivované služby od 49 korun za měsíc. A věřte mi, není to potřeba, můžete si s tím pohrát sami, ale je to už pro pokročilé, pro které budu dělat druhou verzi videa. Takže si jenom teďka vybereme nějakou, která je zdarma, třeba tahle. Ukáže se vám náhled. No vidíte, ta je úplně na podobném principu, jako jsme měli teďka, jenom taková dožluta, což je super, není to takový studený. Dáme použít a je to. Vidíte, nic nám nezmizelo, všechno tady máme. Tady anketa, fotogalerie, všechno zůstalo, jenom se nám změnila prostě ta barvička. To jsme přesně chtěli. Jazyky, s tím si teďka zahrávat nebudeme, pokud tedy nechcete překládat svůj web do jiného jazyka. A nastavení, to se podíváme, protože to by se vám hodit mohlo a určitě bude. Takže, co je hlavička? Hlavička webu je vlastně nastavení, zavřu tady téhle z té části. Takže ještě jednou nastavení a hlavička. A dejme tomu, že zobrazit název. Ne, nechceme, nepotřebujeme. Takže nám tak jakoby zesvětlal. A slogan taky ne, smažeme. Ale chceme tam logo.
takže kliknu na ten křížek. Mám tady nahraný jenom telefon, tak ať zase něco nevymýšleme. Dáme si tam ten telefon. Ano, jen jsem kliknul a bylo to. Ještě jednou. Pro vložení jsem klikl na ten křížek, vybral jsem si ten obrázek, který jsem chtěl a dám OK. No. A logo je v pyteli, že jo? Vidíte ho někde? Já teda ne. Takže zkusíme dát publikovat a zobrazit publikovaná verze. Logo nikde. Upravíme obrázek. Upravíme ho tak, že si ho označíme, kliknu na něj a dám odstranit. OK. A dám uložit. No a jak vidíte, tak obrázek je pryč. Všechno je pryč. A možná se bude teďka ptát, proč se nám tam nezobrazuje to logo, které jsme si vybrali. Hned ukážu. Nastavení, hlavička webu. A jestliže my dáme zobrazit název a dáme OK, tak je tady. Je tady nějaký daný rozměr, takže pokud byste si sem chtěli dát obrázek, myslete na to a upravte si ho ve Photoshop editoru nebo v jakémkoliv jiném obrázkovém editačním programu. Co dál tady bylo? Nastavení patičky webu. No. Sem si třeba dáme můj web. Dáme OK. A když pojedeme úplně dolů, to znamená do patičky, tak tady vidíte můj web, C, 2013, všechna práva vyhrazena. Hned se nám tady nabízí odstranit reklamu. Ano, můžete, ale musíte si za to zaplatit. Tak, dále, co tady máme? Kontakt. Kontakt, kde se zobrazuje. To bychom měli říct nejprve. Zavřu. A kontakty se nám zobrazují tady po levé straně vždycky. Je to tak teďka nastaveno. A dáme si nastavení, kontakt a dáme ještě třeba telefon. Adresu. A OK. Pojedeme dolů. A vidíte, to, co jsme doplnili, se nám doplnilo do záložky kontakt. Takže ještě dodáme nastavení. Ve správě uživatelů, pokud byste měli zaplacené služby, tak můžete potom třeba přidávat administrátory. To znamená, dáte někomu přístup, úplně nový, nebude se přihlašovat na vás a ten bude moct třeba vaše stránky taky upravovat. Pak nastavení komunitní služby, věřím, že nebudete potřebovat využívat, protože to je zase už trošičku taková vyšší dívčí. No, já myslím, že by tohle mohlo být víceméně vše. Základní věc, jak se potom opět dostanete do své administrace. Ano, takže dáme v tuhle chvíli zavřít. A aniž bychom se teďka dívali, co je tady obsahem, tak dejte odhlásit se. Tak, vždy, když se potom přihlásíte na stránku webnote.cz, bude potřeba dát nahoře vpravo přihlášení. Potom zadáte do prvního řádku e-mail, který jste uváděli při registraci hnedka na začátku zakládání vlastně internetových stránek. Já zadám tedy svůj. A heslo. Opět to, které jste uváděli na začátku. A dáme přihlásit. Je možné, že vás to takto přesměruje na kontrolní stránku s nějakým ověřovacím textem, takže znovu e-mail a heslo a obsat ten kontrolní text. Kdyby pro vás byl hodně špatně čitelný, tak stačí, abyste si tady po pravé straně přes toto tlačítko vygenerovali text nový, anebo si ho můžete dát také poslechnout, ale ten poslech většinou nebývá nic moc, radši doporučuji přes toto dát zobrazit jiný test. A dáme přihlásit. Tak.
Tohle okýnka si nevšímejte, já tady už mám víc webů, takže to vy tady mít nebudete, ale hnedka dole, co je pro nás důležité, vidíte internetové stránky Můj web zdarma 6 a pro nás zásadní administrace webu. Takže díky tomuhle tlačítku se dostaneme do části administrace stránek a opět nás bude zajímat hlavně tady ten pravý panel, kde přes první část se dostaneme, já dám pravé tlačítko a otevřít to v novém okně, ale vy si klidně klikněte levým tlačítkem. Takže po prokliku na tento bod se dostaneme přímo do administrace stránek, tak jak jste to viděli hned, když jsme se vlastně registrovali. Ano, dostali jsme se přímo do části, kde jsme spolu teďka celý ten dlouhý čas pracovali. Takže můžeme dát novou stránku, odstranit vlastnosti a podobně. Tak, statistiky návštěvnosti. Ty nám nabízejí informace o tom, kolik lidí nás navštívilo, kolik lidí vidělo ty stránky, v jakém měsíci, v jakou hodinu dokonce. Ano, tady můžete vidět jednotlivé dny, tady jsou i hodiny, ale u nás tam teďka žádný zrovna zázračný posun nebude, protože jsme tam byli sami. To si potom můžete prostudovat. Administrátoři webu, tak, to už vám sám název zase opět napovídá, že můžete pozvat lidi nebo známé kamarády, kteří budou pracovat na obsahu vašich stránek, dáte jim přístup a oni budou moci editovat celý ten obsah. Tak, zavřu. Domény a e-maily. Toto je na druhou část pro pokročilé, protože tady už se budeme v té druhé části bavit o tom, jak si doménu zaregistrovat, jak ji zaplatit, jak nastavit tady na tento e-shop. Správa domén, to je pouze v případě, že jich samozřejmě máte více. Zakládání e-mailových účtů, to je spojené s prémiovými službami. Prémiové služby, všechno si můžete pročíst, můžete se v tom pobrouzdat, pokud byste o něco z toho zájem měli. Není problém, abyste mě kontaktovali, třeba například prostřednictvím e-mailu, který je uvedený na mých stránkách lucky.his.cz. Já vám řeknu, jestli se vám to vyplatí nebo ne, nebo jestli nemůžete použít nějakou alternativu a samozřejmě se o tom můžeme pobavit. Zálohování obnova dat je opět placená prémiová služba, ale pokud si budete data uchovávat i v počítači, například články, obrázky a podobně, tak potom není problém, abyste si je na ten web nahráli, pokud byste omylem něco smazali a podobně. Může se vám hodit tato sekce, nicméně je, řekl bych, dost obecná, velice jednoduchá, nenajdete tam žádné složitější a pokročilejší práce na tom webu. Jak říkám, bude i druhé video, ale když budete mít ještě do té doby, než bych ho připravil nějakou otázku, napište a podíváme se na to. Takže v tuhle chvíli je to takhle ode mě všechno. Doufám, že se vám na těch stránkách bude dobře pracovat. A jsem tady pro vás, kdyby něco, pište a koukneme na to. Věřím, že vám s tím dokážu pomoct. Tak se mějte primově.